Pojďme kluci ven, pojďme ven. Takže to je sourozenecká dvojice. První start byl s manželkou, je to tak? Ano, ano, s manželkou. Je pravda, že ti asi moc nepasuje takové to poslouchání jak doma, tak v autě, a proto jsi tam pozval bratra? No, tak bratr v tu dobu neměl čas, tak jsme to zkusili spolu s manželkou a jinak jezdíme spolu s bratrou. Manželka se osvědčila, kdyby třeba brácha začal zlobit? No, tak jsou tam nějaké ještě věci k doladění. Počkej, a doladění jako brácha nebo doladění manželka? Doladění manželka. A brácha? Brácha, když se ještě trošku posnadí, tak to bude super. Hele, brácho, Ondro, jak to je? Matěj, umí řídit nebo ne? Nebo bys to zajel líp? Musím odpovídat. Jasné, to byla naprosto vyčerpávající odpověď. Takže to je dvojice Matěj Foldina, Ondra Foldina a jejich žigulík, Lada VFTS. No a... tak přijíždí sourozenecká dvojice Foldinu, Matěj Foldina, Ondra Foldina, Lada VFTS. No a tato posádka zvítězila ve třídě H. Závod jsme si užili, pro nás je důležité, že jsme dojeli. A s pohárkem? Tak samozřejmě. Proto to děláme. To určitě, no, ale pro nás je to potěšení, že prostě jsme si zajezdili a bylo to fajn akce. Tahal jsi? Lítalo to bokem? Většinou tam, kde jsem nechtěl. Ondro, jak jsi to viděl ty? No, od každého trochu.